враги сожгли родную хату, убили всю его семью. Куда теперь идти солдату, кому нести печаль свою? Пошел солдат в глубоком горе, на перекресток двух дорог. Нашел солдат в широком поле, того заросший горой. Стоит солдат и словно комья, застряли в горле у него. Сказал солдат: встречай, Прасковья, героя мужа своего. Готовь для гостя угощенье, в избе накрой широкий стол. Свой день, свой праздник возвращения к тебе я праздновать пришел. Zdar, přátelé, jsem Petr Smíšek, jsem Čechoslovák. Dnes je 7. května 2024 po 19. hodině a já jsem přišel sem do Žiliny na Bórik uctit památku našim osvoboditelům, rudoarmějcům. Včera večer mě vyzval, či poprosil Eduard Číš, jestli bych třeba složil báseň, tak jsem se o to pokusil, nejsem žádný básník, tak jsem to vytvořil a teď to přečtu a nechám to zde u pomníku. S úctou k rudoarmějci. Přišel jsem dnes poklonit se k památníku, s úctou byl hrdinům postaven. Utírám dojetím slzy do kapesníku, při obraně vlasti byl voják znaven. Nepřítel byl krutý dosti, ubližoval ženám a dětem. Ze života lidí zbyl jen kosti, byl odsouzen celým světem. Ty, hrdino, osvoboditeli, hnal si fašistu v bytě. Všichni to měli na zřeteli, však spřádal nekalé nítě. S tou velkou bolestí přišel si k nám, rodinu slovanskou zachránil. Všude po světě jsi znám, velké hrůze u nás zabránil. Ty jsi padl, abychom tu mohli být, z celého srdce ti děkuji. Však si se musel s nepřítelem tvrdě být, na tvém hrobě svíčku zapaluj. И с болью в сердце говорил: я жил себе 4 года, я три державы покорил. Хмелел солдат, слеза катилась, слеза несбывшихся надежд, и на груди его светилась медаль за город Будапешт.